Pan Odvárka je tady, čili jsme kompletní, podíváme se, co je novýho. Tady to máte, pozor, staveniště nebezpečí úžasu. To je zhruba to, o čem jsem mluvil. A tady je nabídka, tady se můžete podívat, hrušky neobyčejné, balené. Jsou skutečně neobyčejné, dokonce není jasný, že jsou to hrušky. A tady máte, píše Miroslava Rudková z Písku. 40 milionů korun se rozdělilo na odměnu za rok 2016 vyvoleným. Celkem je nás občanů v České republice 10 milionů, na jednoho občana České republiky 4 miliony korun. 40 milionů na 10 milionů. Paní Dudková spočítala 4 miliony na osobu a hned říká tak, že by se mohlo přidat nemocnicím, důchodcům. Mohlo, pokud byste měla, paní Dudková, pravdu, nemáte. Spletla jste se jenom o pár řádů, protože 10 milionů lidí na 4 miliony, na jednoho občana jsou 4 miliony korun, ale 4 koruny, takže je to malej rozdíl. Dál. Bezdomovec si vzal u popelnice kočárek, až pozdě zjistil, že je v něm dítě. To je poměrně nepříjemná krádež. A dnes má svátek Břetislav. Tak všechno nejlepší. Tady máte na zvonku jména těch bydlících. Čapi, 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 čapi. A tady je napsáno, akorát babička s dědou bydlí tady a tady jsou pičovi. Tady je rodina pičova. To je nějaký omyl, já jsem ministr financí, zavolejte mé ženě do Čapího hnízda, oni říkají, to víte, že jo, a vedou ho do blázince pravděpodobně, taky pěkný. A tady máte novej film Frozen. Od Disneyho. Na to půjdu. A to by zatím stačilo. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.